Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Já jsem Matěj Dubský, zakladatel celého webu a toto je můj osobní pořad Show and Tell, ve kterém ukazuji buď nové karty do sbírky, nebo nové karty na prodej na našem webu. Dnes tu mám nové karty do sbírky a konkrétně do sbírky basketbalových karet. Mám tu dvě hromádky, a tak se na to podíváme, ta jedna je výrazně menší a tam jsou nějaké vedlejší sbírky. A pak tu mám sbírku Immanuela Quickleyho, takže se na to jdem mrknout. Sběratelé hokejových karet se můžou podívat, jak vypadají karty od Panini basketbalové. Tak první tu mám dárek od mého kamaráda Milana Jaroše, a co se tady stavovalo, tak mi dovezl Donruss Optic Derricka Rose, mého oblíbence, ještě v působení v Pistons. Optic jedný z nejoblíbenějších karet basketbalových. Optic a Prism jsou vlastně nejzajímavější takové lesklé série, pokud se nebavíme o těch úplně high-endech, tak nováci na těchto kartách chodí docela velké peníze. Přirovnal bych to koupičí Platinum třeba, když cenově basket trošku někde jinde. Tak a pak tu máme kartu, na kterou jsem se hrozně těšil, to je tam bokem. A to je Derrick Rose na Contenders Optic, což vlastně je spojení Contenders a té oblíbené série Optic. Takže vlastně jsou klasické bílé papírové Contenders a pak jsou Optic, co jsou lesklá varianta. Tohle je konkrétně varianta Rainbow. A jestli si pamatujete hokejové Contenders, tak tam byl vždycky kdyby takový ticket na ten zápas, tak to stále zůstává. A co mě zaujalo, když jsem viděl pár videí na internetu, že ty karty nejsou tenké úplně, ale jsou to tak 75, možná, a jsou silnější a ty karty jsou kejbitelné, vypadá to super. Navíc Derrick tam má parádní záběr za Knicks, už po návratu do Knicks pro jeho druhé působení v New Yorku, teď i se čtvrkou jako číslem. Tato varianta dresu se mi líbí, takže krásná karta. Opravdu mám velkou radost. Bral jsem i nějaké další a tyto karty právě i v paralelních variantách jiných hráčů. A mám tam myslím Lillarda vystaveného, jsem měl na basketbalové skupině a budu mít i nějaký americký fotbal. Takže tohle Derrick Rose do sbírky. Další je právě Donruss Optic Rainbow, což vlastně, nebo holo, tady dokonce Prism, někde se to uvádí jako holo u těch optiků, je to prostě refraktor varianta a je to Devin Booker, který měl ceny celkem dole, když Suns teďka loni byli vlastně ve finále NBA, ale to nevím, jestli byli vůbec nejlepší tým celé NBA po základní části, takže opět favorité na titul, takže jsem chtěl nějakou kartu Devina Bookera do sbírky refraktorek, tak jsem vybral tuhle Optic, moc pěkný kousek. A mám tu jednoho Lebrona Jamese, kterého si zatím nechávám, nějaké Lebrony už jsem pustil, nemůžu si nechávat všechno. A tady jsem si vybral z té nejlevnější možné série, a to konkrétně Panini NBA Hoops, což vlastně je třeba, bych to přirovnal ke skorečkám hokejovým, a 2020-2021. Ty základní jsou bílé a mají v barvě toho týmu asi jenom tady ten vršek a tady to je purple varianta, což mi přišlo prostě pro Lakers jako super volba. Je to obyčejná paralelka bez limitu, nicméně strašně se mi líbí ten záběr na té kartě a to spojení těch barev vlastně purple and gold se přezdívá Lakers. Takže myslím si, že strašně mám rád ty paralelky v barvě dresu, tak tohle si zatím nechávám. A přemýšlím, jak Lebrona sbírat, protože těch karet má spoustu a nějaké právě proto jsem pustil, že nechci mít všechno, tak možná si vyberu vždycky nějakou konkrétní kartu a pokusím si třeba nějaké paralelky sehnat tam, jak se dostaneme třeba na limit, tak už se bavíme o obrovských částkách, takže, nebo obrovských, o větších částkách. Já jsem sbíratel tady takovýhle levnějších kousků, co můžou být třeba časem velmi zajímavé. Takže to byly tyhle sbírky a teď se mrkneme teda na Immanuela Quickleyho, rozehrávače New York Knicks, je rychlý podle jména samozřejmě. Vybral jsem si ho, protože jsem začal koukat na Knicks letos, bohužel ani Knicks, ani Lakers nepostoupili do playoff a to vlastně už mají
play-in tournament, co znamená vlastně, že týmy od 7. do 10. místa hrají mezi sebou o ty dvě pozice v playoff. Je to velice zajímavé. Uvidíme, jestli to třeba nepřijde i do hokeje. Zajímavé to je asi pro diváky, moc spravedlivě to není, můžete hrát vlastně sezónu špatně, skončí 10. a máte šanci se dostat do playoff. Tak, Quickleyho jsem si právě vybral, že mě zaujal. Není to žádný super nováček drahý, ale některé karty už jsou dražší. A nicméně letos šli s cenou dolů, i když si myslím, že jeho čas teprve přijde, má rychlou střelu za 3 body. To mi třeba připomíná trochu Stefa Curryho, nechci ho k němu jako přirovnávat, ale je to vlastně trojkař dobrý, rychlej dopředu a hlavně dobrý dozadu, což mu může v kariéře dosti pomoct. Nevím, jak chce na Mikareta, víte, že vlci obranáři samozřejmě drazí nejsou, ale myslím si, že on bude spíš jako střelec. Takže a tady ze série Mozaik, ruký karta, vyhrál jsem lot asi 6 karet dohromady za pár dolarů, takže tyhle je strašně moc. Nicméně to jsou pěkné mozaik, už několikátý rok znáte i z dalších sportů, vlastně tady ty včelí úly, jak kdyby. A tak to jsou dvě ruky a pak tam mají varianty NBA debut, to jsou kdyby subsety ruky. A na to pozor, třeba ty základnější jsou třeba cenější a těch debutek tam bylo, v tom lotu byly 4, takže o 3, tady mám, možná jsem jen vzal po 2. A pak je to další karta, kterou mi dovezl Milan Jaroš, moc mu za to děkuji. A tohle je tohle Ruby, Rookie Draft Class, Spanini Contenders Basketball. To jsou vlastně klasické tenké Contenders a tohle je vlastně, myslím si, že Rookie Insert Draft Class. Pěkný. A pak tu máme sérii NBA Flux. Flux, nevím, jak to je správně. Což má tady tyhle takové hodně zabarvené záběry. A spoustu paralelních variant, taky jsem na tom bral, myslím, nějaké karty na prodej. A tohle je varianta nějaká, já jsem tohle hledal, protože blue a klasická blue je limitovaná, tohle limitovaná není, je to nějaká soft blue, nevím, jestli v tomhle smyslu, myslím, ale nicméně moc pěkná karta. Pak tu máme z těch dražších sérií, karty drahé zatím nejsou, a sérii Select, co jsme vlastně otvírali s Daným. Tohle je právě ruky Retail varianta, modrá. A tady máme Cracked Ice, Blue, White and Purple. Taky bývají z těch Retail produktů, takže ta cena je nižší než třeba u hobíček. A pak je tu, to s čím mám největší radost, a to je Silver paralelka, kdyby refraktorka, Prism. Vlastně ta základní karta není modrá, ale stříbrná. Tak je pamatujete selekty třeba z hokeje. A tohle je Prism paralelka, to už je cenější. Tak, a pak tu máme právě Donruss Optic, Rated Rookie a jedny z nejzajímavějších rookie karet a ve variantě Holo. A zase je to označené jako Prism, takže další refraktorka rookie karty, už se ty ceny malinko zvyšují. Velice zajímavý. A pak právě jsou Donruss Clearly. Což vlastně byste, nejenom že uděláte optiky jako platinumky a pak máte jak kdyby clear karty těch Donrusek a je to samostatná série. Myslím, že tyhle už nějakou mám, že už jsem vám ji ukazoval. A třeba u toho basketbalu nebo začínám normálně aplikovat i ten americký model těch rokyček, klidně beru více, i když už tu kartu mám. Ne, že bych to vyhledával, ale spíš když je v lotu, tak si ty karty zatím nechávám, že časem vyměnit za něco zajímavého. A tady je potom kdyby základní Donruss, není to optik, je to pouze Donruss, takže ty karty jsou papírové, ne lesklé. A tohle je paralelka ruky karty Green Laser, strašně se mi líbí ten laser efekt, oni jsou pak ještě Orange Laser a různé varianty, ale ten laser efekt, tohle je bez limitu, ale je to velice zajímavá karta podle mě. Tak a pak tu mám hodně žádané ruky karty v jiných sportech a to jsou Prism a máme tu, no, tu základní variantu, myslím, že už mám druhou nebo třetí a to, na co jsem se nejvíc těšil a myslím, že už jsem to na sociálních sítích i někde ukazoval, je tahle Prism paralelka. Těch červených je několik druhů, tohle je tuším Ruby Wave nebo něco v tom smyslu, nebo Wave, no, jsou tam taková kola, nevím, jestli vidíte ten efekt. U těch červených je více, nicméně tady to je ta správná, protože je limitovaná do 88, 50 z 88
a jak jsme u limitovaných ruky paralelek, tak už se pohybujeme ve větších cenách. Když jsem je kupoval, myslím, že mi vyšlo v nějakém lotu na nějakých 30-40 dolarů a samostatně se prodávala i za 80 dolarů i více. Dlouho jsem se nedíval, teď už mě to nezajímá, už kartu mám, mrknu se, ale je možné, že šla s cenou dolů. To prostě se stává u těch nováčků, hlavně při té produkci. A poslední si myslím, že ty ceny budou dolů, nicméně to je jich pouze 88, takže to nebude jak třeba klasická Prism, kterých budou tisíce, tak mám z té karty obrovskou radost. Krásná, krásná karta. Takže to byla moje basketbalová sbírka, pokud by vás ještě něco zajímalo, klidně napište. Moje otázka dneska soutěžní zní, soutěžíme v každém videu o box. Ne, že byste v každém videu vyhráli box, ale jednou za měsíc vybereme ze všech komentářů vítěze boxu tento měsíc. To jsou OPG 2021-2022 hokejový hobby box. Získat ho může každý, kdo je naším odběratelem a správně odpoví pod videem na mou otázku. A není to žádná těžká otázka, a je spíš taková do diskuze. A dneska se vás ptám, která karta, které jsem vám dnes ukázal, která z karet se vám líbí nejvíce a proč. Co se vám na ní líbí a můžeme rozvíjet třeba nějakou diskuzi a mohl bych se ji zapojit do vašich komentářů. To je do mě vše a já se na vás budu těšit u dalších videí. A dneska jsem tady měl návštěvu z Prahy a byl si vyzvednout RPAčko Kirila Kaprizova z premiéru a získali jsme za to výměnou super karty. Samozřejmě bylo to napůl výměna, napůl prodej, takže chystám nějaký příspěvek na Facebook, abyste se mohli mrknout takhle otevřeně, za co jsme tak drahou kartu a vyměnili a prodali. Takže se těším a ukážu vám asi i karty na video, které jsme za to získali. A pak nás čeká gold break a hlavně 22 minut, takže už vás nebudu zdržovat. Užijte si víkend, mějte se fajn, ahoj.